Já už to natáčí. Tak. Počkej, já se budu tady toho držet. Budeme hledat telefon. Tak. No co, už máme rozmlácený jeden, tak ten druhý. Jeď, abych nevypadla ven s tím telefonem. No, tak to nevím. Já tam mám, kde se tam strká prst, víš. Brutálně. Tak takhle nejeď. Takže startujeme, jo? Jo, nic nevidím. Tak jo. Tak jo. Si mě vyklopíš, máš mě asi jenom tak se drž jako. Držím se. Jedu.